Zdraví vás Arisu tohoto videa z mapy Diversity 2. Pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. A mám ještě zaplý cheaty, protože jsem tu mapu musel dělat celou od znova. Protože byla chyba ve videu. Že tohle nahrálo zvuk. Měl jsem vyplay mikrák, já jsem ale chytrej. Tak to teda nenahrálo zvuk. A musel jsem tu mapu restartovat, protože už jsem ji skoro dokončil. Tak, teď. Jak to? To se nechce zase odrazit. Jak to? Mám malý čambůst. Jak to? Sorry. Co tohle je? Malý čambůst. No, tam prostě neumím vyskočit, jo. Měl by být ale dobrý. Jožuf. Maria. Kašlu to. Pustý. Nevím ani, jak se mi povedlo. Tak. Ne, nehopsat. Hodnej. Super. Šup. Jo, šup. Šup. A šup. Yes. A. To. Tam jsem se ani trefit nechtěla. Ale očividně jsem se strefila. Yes. A tady to je poslední? Jo, poslední. Hop. Fakt? Je těžký strašně. Rozpoznat, jestli jste se znovu odrazil nebo letíte furt. Aha, už se to mačka. To jsem se fakt netrefil, jako. Protože tohle bych se měl trefit na popraví. Ups. A čambus mi to zrušilo, ale já se musím stejně znovu vzít. A ukážu vám ještě využití chyby mapy. Hop. Nahoru nevím, jestli se jde dostat. Protože mi se to ještě nikdy nepovedlo. Hop. A podle mě to nejde ani. Tak, vyletím nahoru. Jinak bych se tam ani nedostal. Kdyby to bylo tak. By to bylo daný. Takhle. Tak. A potom tohle by to nebylo. Mapu rozbiju za chvíli. Takhle, kdyby to bylo. Tak se dívejte.
dám game od 0 a teď to zkusím. Hop. Vidíte? Wow. A teď se mi to nezruší, takže bych já mohl klidně jít. To je jaký? Timet, OK. Ten zrovna jsem chtěla. Tohle bych vůbec jako dělat nemusel. A stačilo by mi se projít hezky. Bez jumpboostu, že jo. Normálně si takhle jít a hop. Zahopkat si, že jo, hop. Je tak dlouhý? Mě jsem si nikdy nevšiml. Myslím jsem, že je to kratší. Normálně si tam dojít. Takhle. Doskákat, dojít. Cokoliv. Stačí se mi dostat na tuhle zeď. A už jsem normálně tady. Ale s tím já nic nenadělám. Dají tam chybu. Za to já nemůžu. A teď to jsem vám ukazoval, komu by se to chtělo dělat. Tohle co je chci. Tak. A teď je tu tohle, což já upřímně nesnáším. Hop, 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 hop. Yes, já to dal hned na poprvé. Já jsem ale dobrý. No super. Hlavně abych nezapomněl si tam nechat. Jo. Ne, já neskočila. Nejtěžší dám na poprvé a to nejlehčí dám na Bůh ví po kolikátý, hej. Mě by zajímalo, jak se to skače se v 5, ale zkoušet to nebudu, protože to by opadlo. Jož. Mě se odrazí tak akorát, tak jsem dobrý. Hop, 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 hop. Ne, proč jsem se odrazil? Ale to musíte dát najít, jako jeden zatah, nesmíte se zastavit, yes. To jsou čuflíky, aby to dělalo tohle. Aby se to zapínalo. Ne. Proč jsem zmáčkl ten shift? Musíte mít odhad. Abyste se mě mohli trefit. A už myslel, že to nedám. Yes. Hej, ale to šlo celkem rychle. To, co jsem čekal, že mi bude trvat nejdýl ze všeho, tak to šlo celkem rychle. Ne, nejdýl mi bude trvat speed. Už to vidím, hej. Už to normálně fakt vidím, jak mi bude trvat ten speed. On je těžký. Natáčíme 10 minut. Yes. Tak. Chceš si slapit to línecké? Ne. Kdy si ho slapíš? Nevím. Mamka se mě tady ptala, jestli si chci teďka slepit cukroví. Mohli jste slyšet můj rozhovor. A spít teďka jdu, protože to bych do konce dílu nedokončil. A jdu rage.
Přiznám se, že Rage je spíš to druhý patro. Tohle je první. Ne! No super, to jsem nechtěl. Tak. Uši, unec. Proč skaču po lampách? A šup, yes. A tohle to mělo být takhle. Se tam ten sloup měl skakat, jak tam nebyl ten traptor. Nevím, jak jsem ho tam měl jako skočit. Ne. Jaj, to je strašný skakat. Ne, tak. Jsi vystrčený už, tak. Tak, yes. Tak. Yes. Tak, yes. Tak, yes. A čenormal. Yes. Tak a teďka hop. Ne. Já vím, jak se mi povedlo. Hustý. Ne. Není hustý. Hop. Johu. Maria. Tak, hop. Yes. Ne. Mi se to chci dělat znovu. Protože to tu bylo úplné. Ne, proč je tam ta voda, po mně jsou úplně švrtlejty. Proč jsou pod tou vodou úplně švrtlejty, mi řekněte. Řekněte mi, co chcete, ale tu vodu mi tam nechte. Nedavíte mi tam úplně švrtlejty, protože já za chvilku to přeletím jako. Když už jsem tam byl, to by tam vůbec nemělo být. Tak. Jožuši, to musíte mít odhad, který já nemám. Musíte se odrazit, když jste někde úplně na kraji toho bloku. A to já nedokážu normálně. Jožuši, proč? Já fakt se rejčnu za chvilku. Nesnáším to sklo. Hele. Ten domysleli v Adventure modu ničit sklo. Tak. První skok se mi nechce furt dělat. Druhý. By šlo na jeden zátah. Ne.
Ne, proč mě to nechá běžet? Mně se ten první skok fakt nechtěl skakat. Já to v životě normálně nedám. Kašlu to normálně, kašlu to. Dávám tomu ještě 10 pokusů. 1, tohle jsem počítalo. Druhý, třetí, čtvrtý, pátý, hop, a ne, kašlu. Tohle uznávám, že nedám, ale to už kašlu. Nebo za chvilku uslyšíte, jak se rejčnu. Asi nechám tohle. Abych to mohl přeletět. Kašlu to. Prostě budu mít jednu možnost cheatovat za toto, za jeden díl. A to neznamená, že budu schválně dělat, když mi něco nepůjde. Toto 5vteřinový díly. Sice já teďka cheatuju jako kdyby víc, ale ne jako cheat by se počítalo, že si vylezu sem jako nějaký, jako celý. Tohle se jenom snažím, chytil jsem se za žebřík, yes. Oh no, yes, Takže děkuju. Hop. Hop, odrážej se. Něco jako... Tam to odrazit se úplně z kraje. Hej, jak to dělám? What the hell? Dobré. Hop, tak něco. Hop. Já to chtěla jenom zkusit. Hop, hop. Hop. Ne. Prostě nemám na to nervy, ale na ten buton tady. Už natáčíme 19 minut, takže tam co zmačknu tenhle buton, tak skončím video. Ale vidím, že asi budu muset udělat střih. Protože ten buton nějak netrefu. Hop. A to si děláš srandu už za mě. Ne. Yes. A teďka se trefím. No, kdybych... Jaj. Ne. Super. Hej, to už musím zmačknout. Hej, jde to zmačknout. Tak já tu budu chvilku skákat. Si dělají srandu, to mám skočit já. Když by to měli aspoň tak blbě, že bych třeba, já nevím,
kdyby šel nastavit nějaký blok, na který bych musel kliknout. Já. Mají moc těžký. Škoda, že ten čepřík nepadne, já bych si udělal ulečovák. Já to umím občurat, yes, yes, teďka se jdem ještě hop. Šupity dolů. Teďka. Tak, tak. Ne. Tak, tak. Tak. A hop. Yes, já to dal. Yes. A příště se dokončíme parkour. Nebo to ještě zkusíme 5 minut. Tak jo, zkusíme to ještě 5 minut. Super. Natáčíme 22 minut. Těch 5 minut by mělo někoho zabít. Mě to zabije sice několikrát, ale to je jedno. Ne. A teď se musím trefit odrazem. Ne, netrefil. OK, tak to už je někde. No super, teď jsem se odrazil brzo. Já mám pocit, už jako filmoval, že mě stahují ty uhlíky. I když jsem říkal, ne, to je blbost, ty uhlíky jsou jenom partikle. Ale už mám taky chuť to říct úplně s jistotou. No super. A tady na to se musíte trefit. Jožuš, proč skáču podél stěny? Mně se zdalo, že 5 minut uplynulo, ale uplynuly takhle večer. Jej! Nestihnu už ani za nic, no. Abych totiž hořel. Ne, já to pokazil úplně tady, na konci. Na konci těžké jak něco. Ne. Ne, zase jsem udělal blbost. Mě strašně zmatek, když jsem udělal ten speed. To se oddálí. A já už myslím, že mám skočit. Ne. Nesmím to zkoušet prostě. Dát na prostě odrazem. Furt. Aha, hej, se musím odrazit odsaď, jo, už chápu. Já na co to tu je a to je, aby při tom speedu se odrazil tak. Na to, aha. Už chápu. Aspoň doufám. Ne, já nemůžu zatočit. Mi se lagla myška. Jo, dobrý už. Já nemohl zatočit myškou. No super. Šeby, Iris, hop, hop.
Ne, blbej oheň. Mám jsem to dal. Tak já se chci zabít. Mám ještě minutku, těch 5 minut. Tohle už stávám celkem v pohodě, jako. Ne, přeskočil. OK. Super. Fakt boží. Ne. Ne, proč? Jak to, že skočil, hop. Posledních 5 pokusů. Ne 5 minut. 1. 2. Já se budu takhle kilovat. 3. Ne. Oh, fakt, to bylo co? Ne, pozdě. No super. A poslední pokus. Ne, tak já dám ještě jeden, no. Poslední, ale teďka už vážně. No tak, ještě jeden. Nerad odcházím od započaté práce. Jo, yes. Já to věděl, že to mám udělat takhle. Yes. Skoro jsme dokončili parkour dneska. A já ho i dokončím dneska. No super, moje oblíbené plošinky. Že jo. Určitě víte, o čem mluvím. To jste viděli minulý díl. Yes. Super. Tady. A tu je checkpoint. Jej. Jo, já dneska dokončím parkour. Yes. A teďka tady musíme jít, hopsa. Parkour kopuli musíme vyskákat. A růžová vlna, yes. Když se najdu vůbec po pořadě, ale to je jedno. Tady. Yes. Jo. A příště se rozhodnu, jestli budeme hrát Dropper, Triviu, Labyrint nebo Escape. Můžete psát do komentů. A když tak jinak rozhodnu já, potom bude
prostě tady ty 4, Trivia, Escape, Labyrint a Dropper budou teďka po sobě. Potom bude Survival, potom Boss Battle, potom Arena, potom Adventura a potom Puzzle. Je mi to úplně jedno, co na to řeknete vy, na ty poslední 4, ale já je prostě nechci, dokud nedodělám tady ty části, těch prvních 6. Takže děkuji, že jste shlídli toto video, dávejte lajky, odběry, komentujte video, takže a nenapadá mě nic dalšího, takže čus.